někdy je to tak a nezmůžeš s tím nic. Můžeš se jen smát ze svých plných plic. Chceš to přivolat a chceš to čím dál víc. Stačí poslouchat, co se snažím říct. Můžeš tady stát, všemu vzdorovat, udělat to pak tak, jak to máš rád. Nebudem se prát, nemusíš mít strach, chce to akorát realizovat. Na chvíli zavřít oči, vesmír se pootočí, taky můžeš mít, co si budeš přát a co budeš chtít. Nad hlavou je můj svět, prosím vás, odpustte mi teď zůstat ležet na zádech, dejchat vzduch pod hvězdami. Nemůžeš s tím nic, můžeš se jen smát ze svých plných plic. Chceš to přivolat a chceš to čím dál víc. Stačí poslouchat, co se snažím říct. Na chvíli zavřít oči, vesmír se pootočí. Taky můžeš mít, co si budeš přát a co budeš chtít. Nad hlavou prosím vás, odpustte mi teď zůstat ležet na zádech, dejchat vzduch pod hvězdami. Moje aura a můj Bůh ve mně hoří, zdá se mi, je to pravda, bludnej kruh, já se chci vznášet nad zemí.
Takže zdravím všechny, co zavítali na dnešní večerní stream. Dneska se utkají dva týmy z první 4v4 ligy. Konkrétně to je Mad Dogs proti Titans. Utkání už nám začalo, můžeme si zatím říct třeba naše soupisky, co nastoupili na hřiště. Za Mad Dogs, Prinza, Bocian, Dušan, AMV a 71. Za Titans nám nastoupil Michal, Bad Boy, Martík a Golk. Utkání už nám probíhá, už běží první minuta, můžeme se vrhnout zatím do utkání. Dnešním favoritem podle mě není nikdo, vidím na obou týmech, že mají velmi celkem kvalitní tým. Umíče Bocian. Nepovedal jsem rozehrávka, Michal střílí, ale nedává gol. Asi jsem tam Brinza ještě byl. AMV dává dopředu, Martek rozehrává, pátná rozehrávka, Medox jsou teďka celkem v útočném pásmu, Titans, ale nedaří se jim nějaký elixir najít na jejich obranu. Martek rozehrávky na Golka, Golk při čáře, bojuje se 71. Uvidíme, co z toho zejde. Dává dozadu Michalu Miče. Opět Bad Boy. Boj po půlce zápasu. AMV. Michal. Zatím vidíme Haxbal nahoru dolů. Zatím jsme neviděli nějakou vážnější šanci. Kromě střely Michala, ale se nevešla mezi dvě tyče. Aha, jo dobrý, tak nedostal jsem link, takže komentu ze streamu, to se mi už stalo po druhým životě, takže jestli mi může někdo poslat odkaz. Takže to slyšíte zpomaleně. Takže menší trapas na začátek utkání, takže odkaz. Už snad to bude bez větších komplikací. Slyšíte zpomaleně. Já si musím popínat všechno, jak mám lagy. Takže menší trapas na začátek utkání. Takže už snad to bude bez větších komplikací. Já si musím popínat všechno, jak mám lagy. Že toho moc nevidím, 3250 pingu, ale pokusím se streamovat, takže třetí minuta a už začnu komentovat už normálně z prostředí roomky a ne ze streamu, jako v začátku. 70. Golk tlačí do brány, ale neprotlačil blok hráč Medox. Golk a Brinza u míče, boj v rohu. Titans u míče, tlačí Medox v jejich obraném pásmu. AMV rozehrává na Brinzu. Brinza se k míči dostal, nahrál Bocianoj. Bocian dozadu dal Dušanoj. Já nic nevidím, já mám 350 ping, tak AMV rozehrává na Brinzu. Prdel internet dneska, bohužel. Snad se mi ping sklidní, jsem rád, že to nebude vadit. Ping se mi nějak moc nezlepšil, takže zkusíme komentovat s tím pingem. Prinza, Golk se tlačí, teďka v rohu a snaží se protlačit míč do brány, což se mu nepovedlo. KMV u míče, Martik blokuje. 71. se nedostala k míči, Michal ho odblokoval tělem. Teďka v rohu a snaží se protlačit míč do brány, což se mu nepovedlo.
Běží nám 6. minuta už, zatím nám gol nepadnul, šance moc nejsou, teda aspoň nějaká vážnější. A gol Kumiče rozehrává na Michala, ale to se mu nepovedlo boci a 71. vyhodil míč. Pinza rozehrává, nepovedlo se mu to, Bad Boy dobře napadá, hráči Titans nenechají žádnou rozehrávku bez toho, aby nenapadali obranu Mad Dogs. Bad Boy, Kamarty Golkoj, Golek špatně rozehrál Michalu míče. Co udělá, vystřelil, ale opět blok Mad Dogs v bráně dva hráči zablokovali míč, aby se nedostal do brány. Bad Boy nevyhodil míč. Martik se snaží také vyhodit míč, ale to se mu nedaří. Kam Michalu míče, to nevystřelil na bránu. Bocian byl včas na správném místě. Kam Michal v rohu, utkání se nám pomalu dostává do poločasu. Uvidíme, jestli ještě Titans něco vyzkouší, teďka Bad Boy střela, ale velmi to nepřesná střela. Ok, máme poločas. Zatím se nám utkání rozvíjí celkem nudné utkání, nevidím moc šancí, snad se to zlepší. Vidíme, jak zamíchli oba kapitáni sestavama, jestli myslí nějakou jinou sestavu. Vypadá to, že nikdo nestřídá. Zatména Dubínek zůstávají na střídačce. Dopádně hráči si dávají reconnect. Druhý poločas nám za pár sekund začne. Bocian nehraje. Jo. A něco řeší se svým internetem, ale už se... Že se stále nehejbe. Můžeme třeba říct, koliká ty oba týmy jsou v tom tabulce, jak jsou na tom do budoucna do playoff. To nějaký je. Já nevím teďka. Titán jsou na 6. místě, 19. body a Mad Dog jsou na 12. místě, 12. body. Tady vidíte, že Titán jsou papírové o hodně lepší celek, ale zatím to na hřišti moc není vidět. Snad se nám už začne hrát. Tady jsem dostal informaci, že mám špatný informace od tabulce. Možná na tom vašem slavném webu nemůžu nikdy najít. Jsem moc slepý na to. Každopádně vedeme se utkání. V útoku jsou Titan teďka. Bocian bojuje s Golkem, tam moc zase nevidím. Možná to dneska musíme nějak přežít s tímhle. Kam Michal se snaží něco, kolik mají hráči. Hráči mají ale dobrý ping, jenom to je problém u mě. Bohužel. Taková střela od Michala, ale Bocian jistí. No tak teďka nevidím nic, teďka jako pár míčků tam střepovat jen tak. Martiku míče, snažil se s Golkem nějak vyhodit míč, ale nepovedlo se jim to. AMV dává na Bociana, ten před bránu. Tam Bad Boy překazil střelu 71. Prinza rozehrává do rohu na 71. Ta drží míč, nedala správně dozadu. Prinza. Bocian, kam to dá to na AMV. Snažit před bránu.
Tam velká skrumáž, teďka asi 5 hráčů před bránou Titans. Pouchal do míčku, ale nic z toho nevzešlo pro Bad Dogs. Ty hráči stěžují, že host je na hovno. Bohužel musíme brát to, co je, asi lepší host by nebyl už. Přece jen to je pro 12 lidí, což málo kdo utáhne. Vidíte, mi to opravdu už celkem hodně dobrý internet, abyste tenhle host utáhli na dobrý ping, tak 80. Páně, skóre se nám stále nemění, stále je to 0-0, bez branek. Medvok jsou v útoku, střela teďka! Martik na čáře, po pauze nějak vystřelil míš, tak bylo by zajímavé, kdyby Medvok střelil gól, jestli by se dožadovali gól, nebo jestli by vůbec nevím, co by se dělo. Nějaká byla hádka asi velká, ale vrátíme se k utkání, Bocian dává na brimzu, ten špatně rozehrál. Golk. 71, ale Martik teďka vytáhnul další skvělý zákrok a zabránil tak nahrávce na AMV, který mohl doklepávat do prázdné brány. Martik nepodlil se mu prohodit kolem AMV. 71 dává dozadu na brinzu. Také umíče Bocian. Poslal po čáře na AMV, ten tlačí, ale neprotlačí trojublok hráčů Titans. Tak v druhém poločase vidíme tlak z Mad Dogs. Je to celkem překvapivé. Říkal jsem, že Titans budou ty, co tlačí, ale vidíme, že i takový tým jako Mad Dogs můžou překvapit. Ja. Lucian se nehraje, nevím, co se děje. Máme pauzu. Běží nám něco málo přes 2 minuty druhého poločasu. Radši se trošku stěžuju na ping pořád. Je furt nechápu, že to lepší nebude. Marty Kumíče dává na bad boy, ten přenechává golko i ten prohodil kolem čáry na Michala. Tancov v útoku. Michal, snaží se něco vymyslet, golk. Říká, Michal před bránu, nebezpečná nahrávka. Tak teďka málem golk dávat, nebo bad boy. Po nahrávce Michala gol, ale nedostal se k míči. Říká, bad boy u míče. A že si o mantinel, ale nedostal to na žádného svého spoluhráče. Martik. Říká, a já jsem se ho dobře napadal. 71 nahrává dozadu. Prinza bude první u míče. Neprotačil kolem liney golka. Bad boy u míče. Martik. Prinza. Bocian mu roztahuje hru. Horu. Stále Bocian ztratil míč. Medox má opět míč. Prinza dává na AMV. Ten nějak nepřetlačil bad boye tělem. Mad Dogs opět v útoku AMV. Bojuje. Prinza. Bocian na 71. Nepřetlačil golka, ale dává před bránu, nebezpečný míč. Škoda, že tam nikdo z Mad Dogs nebyl. Mohl to být celkem zajímavá střela, kdyby tam někdo byl. Bohužel AMV byl hodně nahoře. Takže k němu míč nemohl přes dva bránící hráče Titans projít. Bocianu míče. Martik. Michal. Nedává. 71 střílí, ale nelimič se nevešel do mezi dvě tyče. Byla taková celo o zeď. Měla hodně malou razanci. Díky tomu, že to šlo o zeď. Mám se tašička Martika 71, ale nevešel se to opět. Bocian, AMV střela! No tak teďka jsem, teďka Martik nějak vynes míč, já jsem to moc neviděl, mám 450. Golkám, lívuje dumku. Tak tohle byla velmi nebezpečná střela odučená, teďka Martik opět, myslím, že s pomocí bad boye vytáhli parádní zákrok.
a zabránili tak střelení gólu. Takže zatím nám obrana Ticans předvádí parádní výkon. Samozřejmě i Bocian a jeho nějaký obránci taky předvádí krásnou hru, když nedostali žádný gól. Hráči si dávají na konekty. Kaňáme se, běží. Medox jsou opět v útoku. Jak jinak v druhém poločase. Již nám pátá minuta, stále bez branek. Kání nám už chvilku končí za dvě minuty. Prinza nahazuje na AMV. AMV dá na Brinzu, ten špatně rozehrává a Titánci dostávají po dlouhý době do útoku. Michal bojuje v rohu s Bocianem. Bad Boy se snažil prostrčit mezi dvěma hráčem, ale jinak to zachytili. Martiky u míče. Moc dobře rozehrál. Teďka AMV. Špatně, teďka Bad Boy u míče, vede si míček. Tím powershotem s Gulkem zkoušeli vystřelit, ale nakonec se letěli do Michala. Golk s Saničkou teďka míč se dostat před bránu, ale... Hodně hráčů, teďka tyč! Myslím, že od Bad Boye se to odrazilo ještě. Tak... Teďka první vážnější šance v druhém poločase pro Titans. Nebezpečná střela nebo nějaký odraz od Bad Boye do tyče. Málem jsme viděli gol. Ale nepadlo nic, běží na poslední minuta. AMV. A gól, máme tu gól. Protože ten Pixem, Dušan to vystřelil a dává gól, Dušan myslím. AMV. Nejsem si jistý, ale píše Ole, takže jo, asi oslavuje svůj gól. Takže máme tu první gól. Je to pro Medox 1-0, půl minuty do konce, uvidíme, co vymyslí Titans na, jak odpoví na tento gol. Martík rozehrává, ale AMV zachytává! Martík teďka vytáhl parádní zákrok po střele do AMV. Dále Martík, AMV krásně napadá. Vidíme, že po tom gólu takový nabuzený, aktivní, napadá hodně. 10 sekund, tak tohle vypadá asi na to, že... A hráči Medox si připíšou do tabulky 3 body. Dohráváme 71, na nikoho nedal, utkání nám končí, výsledkem 1-0 pro Medox. Papírově celkem překvapivý výsledek. Můžeme sledovat, že 4-4 je velmi vyrovnaná, ještě takové celky můžou být vyrovnané. A já se s vámi tedy loučím, dalších zápasů se můžeme vítat. Snad už s lepším pingem. Takže zatím nazdar. I've all that I wear. Blue are the streets and all the trees are too. I have a girlfriend and she is so blue.
srdce, do tvojí mysli zjistím, že sám jsem. To si len myslíš, nejsi sám, a já tě v svojí hlavě mám. Vloupám se, do tvojí mysli zjistím, že sám jsem. To si len myslíš, nejsi sám, a já tě v svojí hlavě mám.